Ahoj lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude takový hokejový video o mistrovství světa v ledním hokeji v roce 2025, který se koná ve Švédsku a v Dánsku. Koná se to od 9. května do 25. května, je to 88. ročník a stejně jako na předchozích mistrovstvích nebude Rusko ani Bělorusko. Ve Stockholmu se to bude hrát v Avici aréně, která má kapacitu 13 650 diváků. A v Hernechu se to bude hrát v Jyski Bank Boxen Arena, která má kapacitu 12 000. Skupina A, která bude hrát ve Stockholmu, což je Kanada, Švédsko, Finsko, Slovensko, Lotyšsko, Rakousko, Francie a Slovinsko. Skupina B, která bude hrát v Hernich, bude Švýcarsko, Česko, Spojené státy, Německo, Dánsko, Norsko, Kazachstán a Maďarsko. No a pojďme si říct program českého týmu. Jako první zápas Češi budou hrát se Švýcarama 9. května v 16:20. Jako druhý zápas budou hrát Češi s Norama, a to 11. května ve 20:20. Jako třetí zápas budou Češi hrát s Dánama, a to 12. května ve 20:20. Jako čtvrtý zápas budou Češi hrát s Maďarskem, a to 15. května ve 20:20. Ale bude to poprvé v historii, co Češi budou hrát s Maďarama. Jako pátý zápas budeme hrát proti Kazachstánu, a to v sobotu 17. května v 16:20. Jako šestý zápas budou Češi hrát a předposlední hrát s Němcema, a to 19. května v 16:20. A jako poslední zápas Češi vyzvou v základní skupině Spojené státy 20. května v 16:20. No a program playoff čtvrtfinále se bude hrát 22. května buď v 16:20 a nebo ve 20:20. Semifinále se bude hrát 24. května, a to ve 14:20 nebo v 18:20. No a utkání o bronz 25. května v 15:20 a finále se bude hrát taky 25. května večer ve 20:20. No a teďka oficiální maskot pro mistrovství světa v ledním hokeji 2025 ve Švédsku a v Dánsku je Beaty. Tady budete mít fotku, jak ten maskot vypadá. No a teďka se můžeme podívat, jak vypadá žebříček IHF aktuální před mistrovstvím světa. Na prvním místě se drží Kanada, která má 4100 bodů. Druhý jsou Rusáci, který mají 4065 bodů. Třetí Finsko, který má 3955, a na čtvrtém místě jsou Češi, který mají 3945 bodů. Pak dále pátý a šestý pátý je Švýcarsko a šestý Spojené státy, který mají rovněž jako Češi 3945. Jako sedmý jsou Švédové, osmý Němci, devátý Slováci a jako desátý nejlepší je Lotyšsko. Takže takhle vypadá aktuální žebříček. A z tohohle videa by to bylo vše. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Kdo nemá u mě odběr, tak dejte. A všechny informace budete mít i v popisku videa. Takže zatím čau.